OK, tak je čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další video. Další díl ze série Kon Aqua a dneska tady máme opět další díl z dotazů. Hodně lidí z vás se ozvalo, jestli budou další takovýhle videa s vašima dotazama. A jak vidíte, tak bude. Pomaličku dochází témata, co natáčet o akvárkách, nový nádrže nejsou. Samozřejmě nějaký témata ještě připravený mám, ale není to žádný zázrak. Ne ve smyslu toho, že by to video jako takový nebylo zázrak, ale ve smyslu toho, že už toho není tolik. Nicméně máme tady milion dotazů, opravdu jako extrémně moc, takže jdeme na to. Od začátku, respektive od spoda, možná to dneska nestihneme všechno, chtěl bych to video max 15 minut, můžeme to potom rozdělit na dvě videa. Takže začínáme první dotaz. Líbí se ti stav akvárka 112, že by si v něm nic neměnil, nebo by si chtěl ještě něco dodělat? Jestli myslíš ve smyslu jako vnitřku akvária, tak tam jsem teďka spokojený. Teďka mi to vyhovuje, ačkoliv vidíte, že tady rostou ludvigy, takže ludvigy vyrostou nahoru a bude to fakt jako geniální. Pak už nechci dodělávat nic. Co se týče techniky, tak bych sem tam chtěl dodělat, bo má to není moc technika, chtěl bych sem tam vyměnit skřínku, skřínku bych sem chtěl od Juvelu, dub, po, jakoby na Rio 180, protože tohle to nemá 80 cm kvůli té bedně, který to je tý dřevěný. Takže Rio 180 skřínku. Ano, prosím vás, nepište mi věci typu a proč tam teda nedám 180, protože nechci, 112 funguje, jsem s ní spokojený. A co se týče technické stránky, tak bych sem ještě chtěl doplnit automatický hnojítko, takový Wi-Fi jednokanálový hnojítko, který se mi docela líbí a chtěl bych ho vyzkoušet. Takže co se týče stavu 112 uvnitř, nic bych neměnil. Jediné, co jsem teďka potřeboval, je fosfor. Ten momentálně mám tamhle namixovaný v nový flaštičce, dneska jsem si jel pro balíček z Invitalu, takže úplně v pohodě. Mám teďka všechno, nic nepotřebuju, jsem spokojený. Další dotaz. Kolikrát do týdne krmím krevetky? Hele, pokud ty tyčinky mám, tak většinou krmím obden, že jim tam obden dám tyčinku. Teďka tam mají i nově takový plovoucí krmítko nahoře, do kterého jim házím tabletky. Tablety pro ancíky, oni se k tomu občas přicucnou a jakoby nasávají tu tabletku. Ale spíš jim dávám tyčinky, ty jim chutnají mnohem víc a dávám jim obden tyčinky. Kolik chceš dosáhnout odběratelů na YouTube, to sem nepatří, to není Kon Aqua. Jak správně nastavit rovnováhu v akváriu? Rovnováhu v akváriu, hele, základ, který je, opakuju to pořád, nevím ještě kolik já to budu opakovat, ačkoliv chápu dotaz, tak základ, který je nastavit rovnováhu mezi světlem, CO2 a živinama, hotovo. Nic víc prostě, nic víc, nic míň, musíte nastavit rovnováhu mezi živinama, CO2 a světlem. Nic jiného v tom nehledejte, pokud máte slabší světlo, nemusíte mít CO2, pokud máte silný světlo, musíte mít CO2. Jo, pokud máte slabý světlo, rostlinky nerostou tak rychle, musíte dávkovat míň hnojiv a podobně. Prostě tak to je jediné, co, jako, co se týče rovnováhy, jako musí být, jo. Vesměs nepotřebujete ani filtr. Pokud samozřejmě máte tomu tak postavený akvárko a potom se tam musí přizpůsobit i jiných věcí, a na to bych spíš doporučil podat na jiný kanály. Jaká nádrž se ti momentálně líbí nejvíce? No, to je dost zajímavý dotaz. V momentální chvíli se mi líbí nejvíce asi 20 litrová nádrž. To je ta, kterou jsem dělal poslední. 20. Určitě 20 je krásně zarostlá, teďka je teda zarostlá až moc, budu to muset hodně prostříhat na ten víkend. Jestli to možná budu muset dělat i dřív než o víkend, protože už je to zarostlý až k hladině. Není tam CO2, já mám objednaný všechny věci na CO2, na rozdvojení. Pokud by měl někdo zájem, jsem ochotný vám to prodat, mám tady dva jehlový ventily na hadičku a budu tady mít dvě počítadla bublin. Na rozdvojení prostě je možná i nějaký, jo, jsou tam roztrojky na CO2, nějaký spojky a tak, tu spojku si teda nechám a je tam roztrojka. Prostě kompletní sadu na rozdvojení CO2, tak pokud by měl někdo zájem, tak vám to můžu prodat, já nevím. Pořizovací cena byla asi okolo 500, tak dejme tomu 350 korun, tak vám to prodám za 350 korun, komplet všechno, protože já to potřebovat nebudu, původně jsem to chtěl do 20, ale dávat to tam nebudu, protože prostě se bojím toho, že by tam vypukly nějaký problémy a teďka to šlapel luxusně, takže nemám důvod prostě měnit. Nicméně, aby jsem odpověděl na dotaz, tak 20, 112 a 66, ale jde to od zhora, 20, 66 a 112, teďka ještě 112 nejde v takovém stavu, aby se mi líbila víc než 60, protože prostě ty ludvigy tady ještě nejsou až nahoře. Kdyby si neměl ve 112 skaláry, tak jakou rybku bych tam měl? Hledal bych si tam čichavce perleťový dneska asi. Čichavce perleťový,
nebo Ramirezky, víc Ramirezek, třeba 4-6 kousků Ramirezek. Hele, nevím, je to těžký odpovědět tady na tu otázku. Vůbec nevím, hele, docela jsem uvažoval nad tím, že by tady byly hezký parmičky třeba, kdyby tady nebyly neonky, nebyly tady platy, nebylo tady nic, takže bych tam dal prostě 20 parmiček čtyřpruhých a bylo by to, to si myslím, že by bylo krásný. Hele, nevím, co bych sem dával, kdyby tady nebyly skaláry, kdybych měl ještě jinou 112, tak bych si asi pravděpodobně udělal akvárko pro parmičky. Jaký podloží mám ve 112, jestli mám ještě něco pod unisoilem? Nemám, je tam pouze samotný unisoil, v té době jsem ani nevěděl, že existuje ještě nějaký zásobní substrát. Dneska, kdybych to zakládal znova, tak ani nevím, jestli by jsem používal pořád unisoil, ale pravděpodobně asi jo, nebo možná by jsem použil hnědej Japanese soil, ale určitě by jsem šel do zásobního substrátu. Nicméně mám tam opravdu extrémně moc NPK kapstí, bez nich by to asi takhle nerostlo. Tadyhle ta další otázka, co se týče merče, sem taky nepatří. Kdyby si měl porovnat CO2 z kvasnic a kyseliny citronové, co je v čem lepší a co je v čem horší? Hele, já bych dneska do kyseliny citronové znova nešel, říkám to furt, pokud se mě na to ptáte, já bych prostě do toho dneska znova nešel. Nebyl jsem s tím spokojený, kolísalo to, ten tlak nebo ty bublinky za sekundu prostě byly taky úplně na nic, prostě to kolísalo, celý ten systém si lítal tak, jak chtěl, od půl baru, prostě po 4. A bylo to opravdu jako strašný, nemohli jste pořádně nikam odjet. Za mě rozhodně kvasnice. Na kvasnici jsem se spolehnul, sice jsem věděl, že to bude postupem času prostě ubývat ten tlak, ale pořád jsem se na to mohl spolehnout. Mohl jsem prostě na pohodu na týden odjet a byl jsem prostě v klidu, že se tady nic nestane, protože to prostě nemůže se předávkovat. Prostě já bych do kyseliny citronový znova nešel a pokud už bych něco takového dělal, tak budu dělat pouze kvasnice. Byl jsem s tím spokojený, frčilo mi to na elektromagnetickém ventilu, přes noc to tam ani nešlo. Takže já bych se dneska z toho prošel radši do kvasnic než do kyseliny citronový. Kde kupuješ akvarijní rostliny? Hele, to je takový někdy tam, teďka primárně Juvel a akvárium Růžička. Ačkoliv teďka jsem bral Eleocharis, protože jsem kupoval jiné věci na Invitalu. Tak jsem k tomu hodil Eleocharis, pak jsem ji potřeboval, nepotřebuji tolik, takže jsem si říkal, že to risknu, abych neplatil dvakrát poštu za Juvel. Ještě k tomu nebylo to špatný, Eleocharis mi přišlo docela krásná, bylo to po dlouhé době, co mi rostlinky z Invitalu přišlo docela hezký, nebo rostlinka. Nevím, čím to je, fakt nevím, vlastně oni tam jednou vám přijde rostlinka strašná, jednou vám přijde rostlinka dobrá. Každopádně láhvičky mám, který dávkou po mil litru, o to mi šlo hlavně. Co je to za nový skimmer? Hele, nový skimmer, já ho viděl na Instagramu Johna Aquascape a hned jsem mu psal, co to je za skimmer, jako ten vypadá luxusně a krásně to stahovalo tu hladinu. Takže mi odpověděl, je to Ocean Free, tuším Surf skimmer nebo tak nějak. Je to super skimmer, hlavně má luxusně řešený výtok, prostě může vám běžet na maximum i v menší nádrži a nedělá vám tam takový ten hnusný prout jedním směrem. Takže opravdu úplně ideální skimmer. Jaký máš názor na živý krmení z přírody? Hele, já jsem zkoušel něco takového chytat, bohužel se mi to nepoštěstilo, ale je to vesměs stejný, jako když si to koupíte. Já bych tím klidně nakrmil, už jsem si chtěl i tady něco líhnout, jenže ještě jsem se k tomu podstatě pořádně nedostal, že teďka mám trošku jiný priority. Tady je dotaz, já to trošku zkrátím, jestli by jsem udělal někdy nějaký akvatur jako představení všech nádrží. Hele, já tohleto video dělal jsem i co se týče techniky, ale chápu, to video bylo možná snad dělený ještě když byla 60 dole, ne, to už bylo když byla 60 čerstvě nahoře. Je to už tak dobrý půl rok, takže pokud by někdo chtěl akvatur, nějakou takovýhle představení všech nádrží, tak můžete napsat do komentáře, pokud tam bude dostatek komentářů, tak já bych něco takového udělal. Rampa versus Lily Pipe. Za mě lepší Lily Pipe a případně pak skimmer domíchat vodu, cože? Jo, a případně pak skimmerem domíchat vodu, jo, už to chápu. Hele, za mě, co se týče takovýchhle věcí, takovýchhle výtoků, tak je to individuální. Musíte to mít postavení tak, jak máte prostě akvárko. Pokud mám prostě nějaký dekorace vzadu, typu těch kořenů a tak, a prostě se mi tam ta rampa nehodí, tak to tam udělám jinak, udělám výtok přes kolínko, nebo jak má oáze, takovou tu pacičku, já nevím, jak oni tomu říkají. Zase ve 112 mi vyhovuje víc rampa, tam mi prostě ani nic jiného dát nejde. Zkoušel jsem tam nasadit i to, co má ten oáze, ale prostě to byl moc velký prout jedním směrem a to mi prostě nevyhovovalo, takže tady já bych určitě volil rampu. Obecně bych řekl, že akvárka víc jak 100 litrů, tam bych asi vždycky volil rampu. Je to můj názor, já jsem nad Lily Pipe tady uvažoval, ale nechtěl bych to tady.
kolik různých rostlin mám a která je moje nejvíc oblíbená. Hele, rostlinek mám dost, já to tady nebudu počítat, že by to bylo nadlouho. Mně se ty rostlinky třeba i jako opakujou v nádržích, jo? Že mám prostě stejné rostlinky. Já mám třeba Ludvigu SP Mini, nebo jak se to jmenuje, Super Red, SP Mini Super Red, nebo jak nějak. To je luxusní rostlinka, krásně červená, extrémně se mi líbí. Mám jí tady v podstatě plnou 112. Je ve 30, je nebo ve 33, je ve 23, ve 20, i tady v 18. Mimochodem, tam máme teďka zatemněno kvůli sinici. Nicméně jediný, kde nemám Ludvigu, je 66, protože tam se mi stonkovka nehodí. Takže kdybych měl říct asi nejoblíbenější rostlinku, tak to bude Ludviga. A pokud by jsem, to tam potom ještě takový otaz bude, co se týče kobercovek, ale nějakou další oblíbenou rostlinku, tak docela rád mám Lobélie, Cardinalis mini. Je nějaké akvárium, na který seš nejvíc hrdý? Hele, nejvíc hrdý jsem na 23 a na 20, protože to jsou prostě akvárka bez CO2, bez přehnaný techniky. No, chápu, teďka vám to nemůžu takhle přirovnat, pač to akvárkový filtr jsem dostal, ale to akvárko je takhle dělaný snad za 2500 a jiná investice tam prakticky nebyla. Já jsem tam kupoval jenom dropchecker, navíc, takže to akvárko je dělaný za 2500, ale zase jsem dostal substrát, to by byla pálka dost velká, musel bych tam koupit víc než 3 litry a kdybych tam kupoval 10 litrů Oliver Knotu, tak už je to 3,5, kdybych tam kupoval Feltosmarta, tak už jsem na 5 a kdybych kupoval ještě ten set, to akvárko, tak jsem už na 6, jo. Takže ono by to bylo docela dost drahý, kdybych to počítal takovou cenu, jaká by tam byla, ale takhle je to akvárko za 2500 dělaný. Není tam přeborná technika, je tam prostě Twin Star světlo, B-linea, je to bez COčka, ten filtr není nějak extrémně silný, co si budeme, a je to prostě superový akvárko, roste to fakt jak šílený, vy určitě vidíte nějaký detailní záběry. Takže hrdý jsem na tohle, no a potom 23, tam vám asi detailní záběr ukazovat nebudu, ačkoliv to akvárko vypadá luxusně, ale teďka tam mám nějaký problémy, já jsem zjistil totiž, že mi nějak nefunguje sono off, nevím čím to bylo. Pravděpodobně mi prostě nezasínalo světlo, takže tam mám prostě teďka řasu na skle, ale když to potom utřu tu řasu, možná vám natočím nějaký záběry zítra, že to video dneska stříhat pravděpodobně nebudu, tak už tu řasu utřu, ale to akvárko klape luxusně, roste to sice extrémně pomalu, ne jako ve 20, ale bez COčka se světlem, který je prostě úplně jiný než to, co mám ve 20, tak prostě jsem na to fakt pyšnej, protože to akvárko prosperuje fakt jako dobře. Uděláš video, hodnotím vaše akvária. Hele, já jsem takový video dělal, já jsem vám říkal, že nechci kopírovat ostatní youtubery, takže to dělat nebudu, ale potom jste mě překecali, takže jsem udělal takovouhle reakci na streamu. Měl jsem asi 5-6 streamů a vždycky na konci nebo na začátku jsem vám prostě zareagoval na vaše nádrže, bylo jich extrémně moc a pokud by někdo chtěl posílat nádrže, tak teďka ne, prosím vás, ale sledujte můj Instagram Kungoštík Aquarius, který máte v popisku. A pokud bude nějaký další stream, tak já vám dám včas vědět na Instagramu a vždycky vás upozorňuji, že pokud chcete zareagovat na vaše akvárium, tak mi pošlete do direktu na Instagram nebo do zpráv, abyste pochopili na Instagram fotku vašeho akvárka, připište k tomu, že to je na stream nebo nějakou techniku a tak, a já vám na to zareaguju. Mně hníjou rostliny, nevíš proč? Hele, to nevím. Já jsem se k tomu týhletý zprávě tohoto člověka, vím, že mi tam něco cinklo, nějaká zpráva hlasový, já jsem se k tomu ještě nedostal, to se omlouvám, ale pokusím se k tomu co nejdřív dostat. Hele, nevím, je to pravděpodobně tím, že prostě nemáš rovnováhu mezi světlem, CO2 a živinama, je to furt jedno a to samý. Tohle je prostě za mě úplně nejtěžší věc v celé akvaristice, najít rovnováhu mezi CO2, světlem a živinama, to je prostě úplně nejtěžší. Najít správnou dávku hnojiva, správnou dávku CO2, vybrat adekvátní světlo prostě vůči tomu, co, jak hnojíte, jak dávkujete CO2, je to prostě strašně těžký a najít takovou rovnováhu trvá extrémně dlouho. Jaká je moje oblíbená rybka? No, tak to je docela zajímavá otázka tohle, protože já nevím. Tak půl roku nazpátek bych vám řekl, že to je skalár, ale vzhledem k tomu, jaký trápení tady mám se skalárama, co se týče rostlinek, tak úplně právě nevím, no, ale asi jo. Asi to bude skalár. Hele, já mám všechny rybky, které mám v akváku, mám rád. Jinak bych si je do toho akvárka nenasadil, mám rád bety. Ačkoliv je to taková rybka do menší nádrže, není úplně jako extrémně inteligentní, ale pravděpodobně to bude skalár, protože prostě je to krásná, hezká rybka. Abych teda dneska bral trošku jiný, a asi bych si vzal všechny čtyři stejný, ale je to krásná rybka, jsem s ní spokojený.
problém je, že vám vytahuje prostě rostlinky některý typu Eleocharis, vytahuje vám i stonkovky, jako je třeba tamhle rotala, teďka už si na ní naštěstí zvykli jaký než kubou, ale vzadu byla třeba rotala valičí a to tam prostě být nemohla, protože to skaláry škubaly. Takže skalára, no a to jsem vám ani neříkal, mám tady ve 112 dvě ramiresky, celkem nově. A tu ramiresku mám taky docela rád. Je to taková vtipná rybka, ona je trošku blbá, nebo trošku hodně blbá, ale jsem s ní jako vlastně spokojený, hezká rybka. A teďka jsem si hodně oblíbil krevetky, no. Proč nikdy netočím video, jak jdu kupovat věci do Zverimexu a tak? Hele, pár videí takových bylo, nicméně ve Zverimexech tahat foťák není úplně praktický a tahat GoPro taky ne, většinou tam prostě přijdete, řeknete, že chcete tyhle rybky nebo tamty rybky, nebo si vezmete věci, které potřebujete a jdete pryč. Já jsem natáčel video z Juvel prodejny, já jsem natáčel video z Petcentra, to teda nevyšlo nakonec, ale natáčel jsem takovýhle různý videa, utrácel jsem i nějakou poukázku v Superzou, ale nějaký takovýhle videa jsem měl, nicméně já moc v Petcentrech nenakupuju. Jediné, co je teďka v tomhletom debilním období, tam nakupuju rybky, no, bohužel nic jiného se dělat nedá. Většinou vám prostě pár rybek umře, když to přitáhnete ze Zverimexu. Já normálně nakupuju na burze, kdyby byly otevřený burzy, což od dubna prostě už nejsou tady. V dubnu jsem někdy zakládal tu 112, tak bohužel proto tam je taková osádka, jaká tam je. Kdyby byly otevřený burzy, samozřejmě nebudu čekat bez ryb takovou dobu, no tabene, když je to akvárko bez ryb, tak musíte přizpůsobit tomu další věci, třeba hnojivo. A kdyby to akvárko bylo zakládané, když by byly otevřené burzy, tak by to vypadalo pravděpodobně úplně jinak. Byly by tam nějaký jiný skaláry, nějaký úplně jinak zbarvený, třeba koi skaláry nebo mramorový skaláry s červenou kembulí. Jo, něco takového by tam bylo. Chtěl jsem tam dát platu moskevskou, to je strašně krásná rybka, mi se mega moc líbí. To by tam bylo místo těch 11 plat, co tam teďka je, tak by tam byly prostě platy moskevský. Jenže bohužel no, co by mám na to řekl, burzy jsou zavřený. Neonky bych dneska pravděpodobně volil znovu, protože tam je prostě modrá barva, která v tom akvárku většinou chybí. Nicméně jdeme dál, dáš nějaké svoje akvárium na IAPLC, to je nějaká soutěž pravděpodobně, já to pořádně neznám, pořádně se v těch soutěžích nevyznám, nicméně nemám to v plánu, dle mého názoru nejsou moje akvárky k tomu určený, možná i za roste 112, tak bych to udělal, jenže já jsem poslední dobou trošku začal kašlat na nějaký problémy na rostlinkách, to akvárko některý, třeba 60, nemůže se porovnávat s těma jinýma akváriema, protože to je prostě dělaný tak, že tam je třeba průplav uprostřed, jsou tam prostě chyby. Ale mě tyhle ty chyby popravdě jako nezajímají. Já to akvárko si chci udělat tak, jak se líbí mně, ne podle nějakých pravidel, ačkoliv ten průplav by mohl být trošku vlevo, no, možná vlevo i je trošku, ale prostě mám tam nějaký vady, které mě tam nevadí, ale vím, že na těch soutěžích by určitě vadily. Já to můžu zkusit, nevím, jak to funguje, musel bych si to najít, ale dělat tohle to nechci, nemám to v plánu. Prostě ty akvárka nejsou dělané na soutěže, kdybych dělal akvárium na soutěž, tak ho budu dělat úplně jinak. Prostě tak, aby to nějak vypadalo. Podobně jako když fotím fotku do fotobanky, když ji chci prodávat, tak fotím prostě úplně jinak tu fotku, jinak ji upravuju, protože vím, co se prostě prodává, vím, co se kupuje, jaký fotky, tak podobně prostě by jsem dělal akvárium. Jak zastřihuješ stonkový rostliny a na co si přitom dáváš pozor? Hele, nedávám si na tom pozor v podstatě na nic, jediné, na co si dávám pozor, jsou krevetky, pokud stříhám třeba Eleocharis, což teďka nevím, jestli je ani stonková rostlinka, a pokud stříhám klasický, tak si nedávám pozor na nic a beru to prostě na pořád. Snažím se stonkovky stříhat do, aby měly prostě dvě třetiny výšky akvárka, aby potom prostě pořád byly ty stonkovky, ono to potom vypadá strašně. Ale nic speciálního si pozor nedávám. Hodně se mi teďka osvědčilo, používám to prakticky všude, tyhle ty nůžtičky. Kdyby mi to zaostřilo, tak bych byl rád. Tyhle ty nůžtičky používám prakticky všude. Jsou to maličký nůžky na hygienu a já je používám prakticky všude. Co jsem si taky dost oblíbil, dřív jsem používal tohle, což je žiletka, mimochodem ta žiletka, nevšímejte si toho, ona už je jako solidně zrezla, nicméně ještě pořád sklo neškrábe a oblíbil jsem si tohle, což je klasická houbička a já tou houbičkou teďka čistím prakticky všechno. Všechno ona, ta houbička čistí, tahle hrubá strana a nikdy mi to sklo nepoškrábalo, takže nechápu ty magory, co si koupí nějakou denedle houbičku za 500.
Pojďme na další dotaz. Mám 60 litrové akvárium, jaký substrát a plynné CO2, abych mohl pěstovat kobercovky? Akvárium, akvárium, soil, invital, CO2. Jo, takhle už to chápu, jo. Akvárium, soil a CO2 od invitalu, otazník, už to chápu ten dotaz. Hele, dejme tomu, on set od invitalu není vůbec špatný, pravděpodobně, ačkoliv já ho nemám. Jsem za to rád, že jsem potřeboval ty duální, ale... Může být, hele, jaký CO2 set je prakticky jedno, vliv na akvárko to mít nebude, pokud ten set bude správně fungovat. A substrát je dost důležitý, hele, akvárium soil na kobercovky spíš ne. Akvárium soil by šel určitě na Eleocharis, ale pokud chceš pěstovat Monte Carlo, tak by jsem spíš šel do, on je to možná taky akvárium soil, ale určitě by šel do pavdru. Rozhodně do pavdru. On na každou kobercovku bude lepší pavdr, ale z mojí zkušenosti v klasickým Oliver Knotu roste jak Eleocharis, tak Monte Carlo. Jaké ryby chovat s bojovnicí? Hele, s bojovnicí podle mě, že bojovnici si nedáváš úplně asi do velkého akvárka, pokud ji nedáváš jenom jako přídavek nějakým rybkám, tak s bojovnicí nějaký menší rybky, dány a perlový, si myslím, že by mohly být razbory trpasličí, razbory bornejský, takovýhle rybky by jsem s tím choval. Ukaž 4 litrovou nádrž. Hele, 4 litrová nádrž vypadá takto. Ano, vidíte správně, je v kumbále, je prázdná, respektive obě dvě jsou prázdný, já jsem je zrušil, bylo s tím akorát trápení, nic tam nefungovalo, tak jsem se na to vykašlal. Má ta nádrž vpravo tam relativně fungovala, ale mě to nebavilo se o to starat, já se radši starám o akvárka, který mají 10 litrů a víc, rozhodně mě nebaví se starat o takovouhle mikronádrž. Takže jsem to zrušil komplet, obnášelo to vzít to akvárko do ruky, vylejt ho na zahradu a hotovo. Takže nebavilo mě to o to se starat. Jaká je tvoje oblíbená kobercovka nebo stonkovka? Hele, kobercovka, nad tím jsem přemýšlel, že ten dotaz už jsem viděl, já jsem si to předtím trošku pročítal. Kobercovka Eleocharis. Ačkoliv Monte Carlo mám extrémně rád, ale prostě ta Eleocharis je lepší. Ten trávníček se mi prostě líbí víc a pokud mám ten Eleocharis roste pěkně, když ho tam vidím ve 30, tak je to prostě ještě, vypadá to jako krásný trávníček a mi se ten Eleocharis prostě extrémně líbí. Nehodí se do každého layoutu, to 100 pro ne, ale pokud máte akvárium třeba jako je moje 23, tak tam by mi prostě Eleocharis nesednul, to si nedokážu představit. Prostě do nízkých akvárek by jsem, akvárka, které jsou 30 a vejš, tam by jsem volil Eleocharis většinou dneska už. Akvárka, které jsou, dejme tomu, 20 do 20, do 25, tak tam bych volil Monte Carlo, tam v podstatě Eleocharis už jako by vypadala blbě. Ale prostě musíte mít přizpůsobený layout, tam si vyberte vždycky, co chcete. Moje nejoblíbenější kobercovka je Eleocharis a jak jsem bavil se o těch obecně rostlinkách, tak nejoblíbenější je stonkovka Ludwiga. Máš plánu kupovat Rotalu Macrandu? A to je poslední dotaz. Nemám. Já jsem to měl původně v plánu, že bych jídal místo té Ludwigy, ale prostě tam je teďka Ludwiga a kašlu na to, už mě to nebaví, vyměňovat tam furt rostlinky, zůstane to tak, jak to teďka je. S tím souvisí ten dotaz na začátku, jak jsem spokojený, nebo jestli bych něco upravoval na 112, tak možná tu rostlinku vzadu, ale teďka už pravděpodobně ani ne. Jsem s tou Ludwigou spokojený, on tam bude hezký keř. Teďka, jak vidíte tuhle pravou část, tuhle tu, tak až to bude takhle zarostlý i tady, i tadyhle, tak to bude prostě famózní. Já mám za tou skalku zasazený takový keř, nějaký ten Ceratopteris, nebo jak nějak se to jmenuje, nevím. To samý, co je tamhle úplně vpravo. Tak tam vyroste vzadu za skalkou a tady bude Ludwiga, takže to bude takhle krásně zarostlý všude a extrémně se mi to bude líbit. No, to by bylo pro dnešek všechno, krásných 26 minut, pro vás tak 20 tipů, když to sestříhám. Nicméně pro dnešek už to bude vše, já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se hezky a zatím. Ciao.